Shout out to Mike Spirit and James Cole. Díky za nominaci, pánové. Okay. Já jsem nominovaný. Já jsem nominovaný. Nominovaný. Tak to jsou motivovaný. Moje kar anténa zachytila signál. Můj broský mic ze 16 bars. Nechtějte, abych to vyndal. Yo, glosses, oni zapomněli how sick we are. Konečně to cítím, zase mám chuť. Nový výzvy, more jsem tu. Červenec EP, radši dej odběr. Tohle je trénink na album. Psi už dávno chtěli být venku. Venky dávno chtěli mít dek. Otevřete kurva kluby, nebo z domu zbyt jen shit. Těm, co mě znaj, posílám good vibes. Když Kristo skočí na beat, je to jako hentai. Dělám komerci, ale i na ulici mě znaj. KF216 IDM S crew mi pět daj. Oh my god, tohle toho nedělám rád. Musím se stát. Ty vole, kde vedeš motivaci? Oh my god, slyším tohle, nedělám rád. Ale musím se stát. Ty vole, kde vedeš high? Slyším, oh my god, tohle nedělám rád. Ale musím se stát. Ty vole, kde vedeš motivaci? Oh my god, tohle nedělám rád. Ale musím se stát. Ty vole, kde vedeš high? I nominate Osama Versatile, the glow sticks, A Square, and Johnny Lingo, the tennis club, and, hey, and, EP coming soon, guys, you have no idea.